Pan Odvárka je tady, vypadáte výborně, ale jste úplně zrekreovaný. Vypadáte krásně a to mě těší. Tak a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Veronika Kech Kubařová. Já jsem viděl, že se tak jako roztancováváte, tak jsem vám radši rovnou řekl, abyste se posadila. Jo, děkuju. Protože celkem to není moc možný, abyste tady dlouho tancovala. A těší mě, že jste mě nic nepřinesla, protože já vám aspoň můžu dát dárek, to já jsem tady teď zavé. Je, tak to je pěkný. Že, protože oni mě pomlouvají, ty závistiví novináři, že si tady nahrabu ještě ty dárky. Jako oni si myslí, že pak chodím někde po domech a prodávám to, nebo co. Ale tak tohle máte dárek tady od Ozety, která je oblíká, tak ona vám taky něco poslala. Dobře, myslím, že děkuji. Budete spokojená. Doufám, že to je to, co je pro vás. Kdyby to bylo něco jiného, tak dejte vědět. My to do 14 dnů vyměňujeme. Dobře, jo? Už tak to dám manželovi. Děkuji. No ne, proto tomu já nic neposílám. Jak jo, dobře. Dám, manželovi bych poslal úplně něco jiného. Mimo jiné, pan manžel, já vím, jméno je ctěný, na to se nesmí to, ale to Kech je takový nezvyklý v Česku, takový neznělý. No. Je to takový jako ech. Je to jako citoslovce. Je to no. Jako vzdych spíš. Vypadá to, že se někdo zakuckal před no, tím. No, no, a no. Že jste si ho s takovou vervou dala do toho jména, protože třeba já jsem se na to musel hodně soustředit, na to Veronika Kech Kubařová, ještě je tam to Kech Kubařová, tam jsou dvě K. Jo, je to tak, no. Je to moderátorský oříšek trochu. No, ale uvažovala jste o tom, že možná by bylo lepší Veronika Kubařová Kech. Protože by se dala Veronika Kubařová Kech. Jo, Veroniko, no, nebo no, tak. No, jo. Jako uvažovala, no, protože samozřejmě jsem věděla, že to bude komplikovaný, ale tak jsem to cítila, že se cítím být i jeho, i svoje to bývalý jméno. Ne, to je, ne, to já to nechci nějak znectit, jenom z hlediska jaksi ty výslovnosti a ty zvukomalebnosti, je to trošku komplikace. Je to komplikace, no. Malá taková, zase ono je hezký, když je jméno nezvyklý. Protože to je takový exotický, že jo? No, ale to jako nebyl ten záměr, že bych si vybírala, jako, že bych chtěla být exotická díky tomu jménu, ale no. Tak prostě měl ho můj muž, tak jsem si ho vzala tak. Zajímavý je, vy říkáte, že vás baví ty vztahy mužů a žen, to mě taky baví, to mm-hmm. máme společný. Mm-hmm. Všimla jste si, že u mužů to skoro jako nepřichází v úvahu? No já jsem mu navrhovala, aby byl kubař. No ne, ale, já bych vzal moje jméno, ale že třeba já bych byl Jan Chýlek Kraus, nebo Jan Kraus Chýlek, jako no. To není vůbec zvykem. No není, ale no zní tak, to pěkně. Nechce. Já vím, ale oni říkají, že se zbláznil, to nikdo nedělá, nikdo. U mužů se to, a co to je, jako, že u mužů se to nikdy neuvádí, nebo o tom nevím, a u žen je to běžný, to je její volba nebo dohoda, ale u mužů, já vlastně nevím, kde to vzniklo, no, ale je to asi nějaký rituál, že jako ta žena se odevzdá tomu muži. No, to je velmi půvabný, to, co říkáte, a to člověka tak jako potěší u srdce. Vy jste vyhrála Stardance, že jo? Ano. Loni, nebo kdy? 2 roky už to jsou. 2 roky. To je velmi jaksi náročný na tu vztahovou oblast, že jo? Ano. Jo. Vy jste taková šťastná z toho, jako. No jo, jo. No, bylo to pěkný, jako. Bylo to pěkný, jako. Jo. Ale tak, jako, pro ne, mě protože samozřejmě. To je ale ne, tak je to těžký, jako je to těžký pro ten vztah, protože se člověk prostě půl roku lepí na někoho jiného. No. Je to prostě no a dost zvostra, jako. A dost zvostra. No. Já jsem pak měla takový návyk, protože že jo, tam v rámci těch otoček a všech no. Musí být opravdu, to oni tomu taky říkají, ten kontakt, jo, takže no. To je pánev na pánev. To je pánev na pánev, až tak daleko. To je jako pánev na pánev. A to vám říkal ten partner, jo? Já jsem tohle nikdy neslyšel ještě od nikoho. Jak jste tančili pánev na pánev. Pánev. Ale zaslechla jsem to i v jiných zkušebnách, takže to nebylo jako jenom u nás, jo? Takhle, a bylo to všechno v rámci Stardance. V rámci Stardance, ale já jsem, samozřejmě, ale já jsem právě pak začala mít ten návyk, že jakmile se k někomu přiblížím, tak pánev. Tak pánev. Ježiš. Takže já jsem potkala mýho kamaráda na kavkách prostě v televizi a ahoj, potkali jsme se a já jsem se na něj přilepila, co děláš, co děláš?
tu máš, páne. A já, Ježíš. Jo. A já, promiň, my teď zkoušíme, takže jsem měla takový fyzický návyk na nalepení se, no. Takže, no, ale to už, je, to už zmizelo, tak už je... Já vím, ale tak to chvíli trvá ta soutěž, že jo? A jo? Jak dlouho to trvá celkově od těch prvních? Půl roku? Půl roku, no. Je to... No půl roku, to je někdy hutnej vztah, půl roku. No je to tak? A jako z nás se stali přátelé s tím... Jo, teď jste se tak zaškobrtla, když jste říkala to. Přátelé, tak vám ne, tak jako ale to... jako, že je to silný slovo na to, že vlastně jsme se známi jenom teď dva roky, že jo? Jako přátelství většinou vzniká až po víc letech, ale že fakt jsme v kontaktu do dneška. Nejen protože tancujeme, ale protože jsme... No vy vlastně ještě pořád tancujete. No. Čili občas si vyrazíte páne v spánví. Jo. Zatančit. Jo, no. To je zajímavé, to jsem si všiml, že to je plno těch dvojic, co tak pořád pak tancujou ještě, i když ta soutěž skončí, tak jezdí tančit, že jo? No, tak ten tanec je krásný, je fakt léčivá věc pro to tělo. Je, no tak samozřejmě a na tom tanci nejzajímavější je ten nátisk, že jo? To ne, zase takhle. To no není takový jenom ty tance 2 metry od sebe se vrtět, no tak jako, to je takový falešný fitness, jako. Pravdou je, že tyhle vrtící myšly hůř, ta latina si myslím, že myšla trochu hůř, no. No dobře, a latina, vy jste to měli s chycením a také takový ty na dýze, jak tančejí, jsou 2 metry od sebe a dělají, že se jako svíjejí, no tak co s tím, že? No a tak to jsou takový ty námluvný tanečky, to vidíte v těch dokumentech přírodopisných, to tak je, že jo, že se tam tak ty samečky natřásají. Teď mluvíte o zvířatech nebo o lidech? No mluvím o zvířatech, ale ty lidi, to, my to přebíráme, že jo, jsou to námluvy na ty diskotéce většinou. No to jsou, no, ale to tak... je taky zajímavý pozorovat právě. No, ale lepší je námluva pánev na pánev, než jako dělat takhle, protože taky vidím, jakou má pánev a jak si vyhovujeme. Jo, ten rytmus se rychle zjistí, no. No a jestli jako mě to vyhovuje i to sevření, že jo, někdo může být moc humpolácký. Jo, ale to je, no, je to taky důležitý, no. To tak, jo. No. Tak... Já jsem to vždycky bral jako kytaru, tu ženu. Tu ženu. Jako jemně, ale přitom pevně. Ladil jste jí? Ano, tak, abych jako jí nevyrušil nějakým blbým úchopem, nebo tak, aby nakonec byl ten akord toho souznění. To je krásný. No, vidíte, to je krásný, no. To se vám líbí, že? Jo. Jsem teďko. No, ale to jsme tak tady spolu hýříme o pánev na pánev. A co váš pan manžel, jak se na to díval, nebo partner? Jo, hned jste si tak povzdychla. No ne, já jsem právě jako chtěla, že se dá očekávat něco skandálního, ale on ne, je... Ne, já nemyslím. Ne, on je režisér, takže on říká, že herec má státní tělo. Státní tělo? Jo. Že vlastně to tělo je náš nástroj, takže s ním prostě musíme pracovat, takže on jednak po spoustě hereček chce takovéhle věci na tom jevišti. Takže má pro to pochopení, takže jako bylo to už náročný potom dlouho, opravdu navíc se všude mluví o tom tanečním páru jako o páru, takže ano, jako ano. Prostě no, najednou já je takový vystrčený, je to těžký, oba ty naši partneři i Eliška od Dominika to měli prostě těžký. No to si představuju, přijdete rozhicovaná po tom krásným večer. On tam sedí u stavenýho sejra, takový pološeru, že jo? A teď přijde zdivočelá páne v stance a řekne, dneska nám to šlo výborně, zase jsme postoupili a on krájí. Gratuluju. A měla jste k tomu soucit nějaký? Jako měla, ale jako určitě jsem nebyla dobrou manželkou. Já jsem prostě nebyla. Jako, ale věděla jsem, že to no je to, tak to tak bylo, no. Jako jestli, když se bude asi dívat, tak nemůžu lhát, prostě že jsem se mu to snažila vynahradit rovnou při tom, to ne, ale věděla jsem, že to jednoho dne musí nastat, že mu prostě musím vrátit to, co on mi jako dopřál vlastně. To brala tak jako, že to pak časem splatíte teda, jo. Jo, vlastně jo, já jsem na to neměla vůbec jako. A už je to teda vyřešení? Jo, jako mám splátkový kalendář. Jo. A kolik jste se tak vracela domů z toho Stardancu? No jak kdy po úspěšném přenosu i v ranních hodinách. Jo, tak ne. Šišmarie. No. V ranních hodinách. Kde se oslavoval postup jako. Oslavoval se postup, no. Mhm, takže se i něco vypilo. Se i něco vypilo. Takže malinko máznutá výslovnost. Jo, tam já už se zastavuju. Když cítím, že ta artikulace odchází, tak to cítím, že jako je hranice. Už ne.
Čili, no a vy jste postupovala pozdě, čili pořád jste chodila pozdě. Jste musela prostě, no. Jste se vesměs vracela až druhý den ráno. Někdy jo. A kolik je to večerů? 10. 10, no, to je 2,5 měsíce, no. Se vrací, že na ráno. To už je na to, že ten chlap si může i odvyknout. No, je to, hrozí to. Můžete být ráda, že jste tam nepřišla a tam neodevřeli, co je, co chceš. To je pravda, no. No. To jsem ráda. No, to jako mohlo být. Já jsem Zuzka, co potřebuje. Co byste dělala? A nebo byste přišla, pan manžel by tančil se Zuzanou. Jo. Říkal by, pojď dál, my taky tančíme, no. Řekla, no. Tak by se museli prověřit pánové asi, nevím. Nevím. To je vachrlatá věc, ta soutěž je vlastně nebezpečná. A ono, já jsem to sledoval, tak trošku, oni se tam někdy trošku rozpadli, ty vztahy těm jo. lidem, pak se to zdávalo dohromady. Někdy nějaký se to... rozpadli, nějaký se našli, nějaký že jo, tam. Nějaký se našli, ono no. je to taková míchanice. Je, no. To není jen tak a do toho je to takhle dlouho, 2,5 měsíce, když někdo takhle pořád postupuje jako vy. Když ta ženská vypadne v prvním kole, tak dobrý. Jednak je krotká, že hned vypadla. Takže vidí oporu v tom manželovi, že s ní přesto zůstává. I když vypadla hned. Ano. No ale když takhle postupuje, tak ona dostane i ten favoritní tah takovej, že jo? No. Že se jí daří, do toho se vrací ráno pravidelně až druhý den. Teď ten partner je taky nadšený, ten taneční, že se mu daří s touhle partnerkou. No. Takže ten je tam na krásný třetí pozici, ten manžel. Ne, nebo tak jo, ale je to prostě na chvilku a je to, já jsem ale za to fakt vděčná. No na chvilku je to, obrovská to nemůžete říct, to si představte, že přijdete domů, manžel tam bude s milenkou, řekne, nebojte, na chvilku. Ale já jsem nebyla s milencem, já jsem byla s tanečníkem, že jo? Já vím, já jenom vysvětlu. A my jsme měli, ale my jsme to měli jako tak jako trapně, že manžel mi dělal svačiny. Jo, on je až tak nadaleko. Jo, on byl úžasný. Tehdejší snoubenka, teď už manželka mýho tanečníka Eliška dělala jemu svačiny, takže my jsme jako se scházeli vlastně fakt jako z krásných vztahů. Jo, vy jste dostali doma papu na cestu. Papu na cestu. No, aby se vám dobře sílu. Tancovalo. Ano. Aby jste papali a aho. No. No to je, ale to vůbec, že vám dělá svačiny, já to ani neumím. Neumíte vloupat mrkev? Jste začala velmi náročným úkonem. Jsem právě myslela, že to bude jako první level. A prosím vás, jaký svačiny měl ten partner? Taneční? Ten měl hodně namazaný housky, Eliška mu dělala, no. Hodně namazaný, takže jste mohli si udělat i takovou burzu. Vem si ode mě mrkvičku, já si vezmu housku no. a je nám dobře, dáme si to tady také na tácek, takhle spolu a hm, ňam, ňam, ňam. No, pak vínečko, pak jsme zase postoupili. No. Pak jste přišla domů a tam byl stůl odloupaný mrkve, celeru, manžel s rozříznutým prstem. Už spál vždycky, ne? Spál, no. No. No, celý večer dělal zeleninu, pak si šel lehnout. Na přenosy už nedělal zeleninu, pak to bylo na tréninky. Na tréninky, no na přenosy už se jako... Na přenosy už ne. Tam už se nedalo ani moc jíst, to byly takový nervy, že to už nešlo. No dobře, tak je vidět, že jste opravdu fanda na ty vztahy, protože tohle zvládáte dobře, tohle stará žena na tom uvízne. Na čem myslíte? No na tomhle tom, že to neskoordinuje potom s tím partnerem a manželem, ty svačiny a ten nevděk, že jo, to je hrozný. Protože pro toho muže je to bolavý, když vám furt takhle dělá nějaký zeleniny a vlastně, co má, že přijete ráno. No ale já mám ten splátkový kalendář, takže už se mu to vrací prostě, už se mu to vrací. Protože jsem pochopila, že mi věnoval prostě, jako je to fakt velká... Je to obrovská velkorysost od něj, že mě ano, to jako no, dopřál ne, tenhle to zážitek. Hezký, já jsem byla fanoušek té soutěže, takže já jsem si strašně přála tam bejt a to, že mi dělal takovýhle background, bylo prostě úžasný. To je fakt velká věc od něj, takže si toho vážím. Takový delikátní svým způsobem dotaz, ale je na vás, jak probíjte. To splácení probíhá, prosím vás? Ale já vás nechci nutit nějakým hnusným odpověděm, ale... Ne, to nejsou hnusný. Já doufám, že to je hezký. Jo. Ale nechala bych si to pro sebe. Jo, tak dobře. Aha. No ne, mě napadlo, že máte ten kalendář, takže pak řeknete, takže dneska... Si to jako poznačíte, že za další splátka. Jo? No. No a to je něčím krutý, ne? Čím?
No... Ne, to on si může vybrat libovolně. On si může... Prosím vás, jako teď mě to začalo zajímat. On si může vybrat libovolně? No, jestli to bude svačina nebo něco jiného. No, promiňte. Na závěr přišlo zklamání, že jsme zase skončili u svači. No dobře, tak Veroniko, teď byla Bambitka, teď bude Vyšehrad. Mm-hmm. A pak bude něco, co je ve výrobě už? Jo, je ve výrobě Přání k narozeninám, mm-hmm. film ještě. Pohádka Princ Mamánek. A vy hrajete často v pohádkách, že jo? No, teď se mě někdo ptal, teď jsem předtím asi hrála ve třech a teď jsem natočila dvě, no. Tak jo. Ono to tak působí, ale jako jo, já hraju ráda hlavně v pohádkách, mě to baví. No, to je důležitý, protože u nás je taková silná pohádková divácká skupina a diváci často hrdiny z těch pohádek mají hrozně rádi. Jo? No. Jo, jo. A když hrajete ty pozitivní princezny a ty chytrý Honzy nebo co a tohleto, tak to mají rádi. Jako ty stateční a udatní. Protože od dětství vlastně formujete jo. jako vzor, že jo? Jo, je u toho celá rodina. Je u toho celá rodina a já mám taky takový z dětství hrdiny. No, taky. Taky no. jsme vás milovali, no. Teď jo? Mě? No. No ne. Nejstrašnější byl ten minulej čas. Veronika Kech-Kubařová!